hráčem utkání dnes podle hlasování fanoušků jednoznačně Mury Smešanovič. Mury, si gratuluju k trofeji. Děkuji moc. Dlouhou dobu to vypadalo, že to bude Mury Smešanovič versus Sparta, ale nakonec jste dokázali rozhodnout golem Lukáše Budinského, tak jak vůbec hodnotit tenhle bláznivý zápas? Tak doufám, že se mi počítá i ta asistence, takže jsem rád strašně, že jsme to zvládli, protože to byl opravdu těžký zápas a bylo to nahoru dolů, když jsme oba týmy hráli ve čtvrtek, asi se to divákovi muselo líbit a jsem rád, že jsme to zvládli vítězně mí. No. Třikrát se dokázala Sparta vrátit do zápasu, ukázalo to tu velkou sílu Mladé Boleslavy, protože jste nepřestali hrát a nakonec to v závěru zlomili. Tak mrzí mě hlavně, že jsme asi 3 góly dostali po standardkách. Oni mají opravdu ty hráče vysoký a dali nám góly. Vlastně 2 byly ze standardek a 1 byl z centru ze strany. Ale jsme prostě rádi, že jsme se vrátili do té hry a že jsme to nakonec urvali i tou sílou a že máme 3 body. No. Dnes jste nastoupil v útoku s Wagnerem, tak jak jste si pochvaloval tu spolupráci? Tak Vag je víceméně takový podobný typ, jak Komlí, takže už jsme na to tady zvyklí a myslím, že v tom nebyl problém žádný. Jak důležité bylo tohle utkání směrem před odvetou? Tak asi nás čeká ve čtvrtek něco podobného, myslím, co se týká síly toho týmu, stavu a taky hrozně silný tým s dobrým individuálama, co hrají jako vepředu a určitě to bude pro nás těžký, ale budeme to chtít zvládnout i ve čtvrtek. Děkuju za rozhovor a ještě jednou gratuluju k ceně. Já taky děkuju moc, mějte se, naschledanou.